A na tohle si musím vydat telefon i já, přátelé, protože přichází vele očekávaný zápas, o který jste si všichni tak dlouze a hodně psali. Takže kluci, já vás poprosím, dejte si stare down. To je Koleso a Lukáš Kryl. Lukáši, ještě když tak jdi k Tomášovi, ať se vyfotíte pro naše fotografy. Koleso tak nakonec si předal salát. Dobrá práce. Ještě jednou velký potlesk pro Kolesa a Lukáše Kryla!